Právě dnes jsme tady v Karlových Varech svědky prvního poklepání na základní stavební kámen nového domova pro seniory v Karlových Varech. Měl by poskytovat nejen péči seniorům, ale také seniorům se zvláštním režimem. Už za neuvěřitelných 13 měsíců by tady měl být přijat první klient. Potřeba je celorepubliková a v Karlovarském kraji toto zařízení určitě chybí, tak z tohoto důvodu jsme se rozhodli pro Karlovy Vary. Koncipován bude pro až 180 klientů, je to z toho důvodu, že my v tuto chvíli budeme stavět maximální kapacitu, ale spíš bude ten samotný dům pro 140 klientů. Myšlenka postavit tady domov pro seniory a Alzheimerové centrum už trvá několik let. My jsme to začali řešit vlastně v případě našeho přístupu na radnici, to znamená zhruba rok a půl, a jsem hrozně ráda, že se to za ten rok a půl povedlo ke zdárnému konci a že dneska vlastně jsme poklepali základní kámen tohoto pobytového zařízení. To, že je to pro město velmi významné, je zásadní, protože my už dnes evidujeme zhruba 100 případů, které nejsme schopni v rámci toho městského pobytového zařízení pro seniory uspokojit. A skoro týdně máme vždy 3 až 5 zájemců, kteří by do podobného zařízení chtěli své seniory, své rodiče dát. Takže my to vítáme a doufám, že za těch 13 měsíců tady budeme otevírat nové pobytové zařízení. Už za rok tedy bude nový domov seniorů v Karlových Varech Staré Roli přijímat personál i klienty. To nabírání těch klientů je postupné. My víme, že můžeme nabrat maximálně 2 klienty denně. To znamená, že i podle toho samozřejmě my budeme nějak postupně nabírat personál, ale na začátku budeme potřebovat 50 zaměstnanců. Už několik let jsme opět v jednání se Záporočeskou univerzitou, kdy bychom rádi, abychom zde otevřeli zdravotnický obor, to znamená zdravotnická studie a fyzioterapii. A já věřím, že i tohle pomůže k tomu, aby potom ten personál se rekrutoval právě z Karlových Varů. Nový domov seniorů chce přinést především rodinné prostředí a klientům kromě programu nabídnout i zábavu. Bude to vlastně domov seniorů a domov seniorů se zvláštním režimem. To znamená, že k nám můžou nebo budeme přijímat klienty, který budeme schopni obsloužit. To znamená, že budou to klienti, kteří se cítí doma osamělí a můžou k nám nastoupit, anebo mají Alzheimerovu nemoc nebo stařeckou demenci. Pořádáme pro klienty 2x denně vlastně jakoby kulturní program, ať je to od rehabilitací po různé kulturní akce, modelování, různá keramická dílna a tak dále. Myšlenku moderního zařízení s rodinnou atmosférou s investicí 180 milionů korun přinesla společnost KVDS, která již úspěšně provozuje obdobné zařízení v Říčanech. A především Jakub Erben, jednatel společnosti a autor celého projektu. Prvního obyvatele bychom měli přijímat 1. září roce 2021. Já pocházím z Karlových Varů, to znamená, že já Karlovým Varům vlastně vracím to, co oni mi dali.